Májová pobožnost. Kdo mluví o lásce? O laskavost tu kráčí, o lásce trelukují líbaní kýčosráči, o lásce sladkají velební flanďapáni, jedním je láska mrt, druhým je bezmrdání. Celý ten lásky žvást je litá vyblitina. Pokud Bůh láska jest, pak láska ještě jiná. To sestra laskavost, tu nikdo nepochválí, a přitom laskavost obrušuje i skály, zmožňuje spolubytí genderů, tříd a ras. Tu možná mínil Jan svým Deus Caritas. Tou Vergil spečetil svou amorózní story. Omnia vincit amor, tož cedamus amorii.